pojďme na to Babiše, protože to jsme měli dělat tam. Uh, ale řek si i politici, nejenom Babiše. Obecně, obecně, je to jakoby takhle, napadlo mě to kvůli tomu, že s Babiš je nově na TikToku. Hele, já jsem viděl třeba nějaký příspěvky té typky, kámo, mm -hmm. jak vás mluví? Šilerová. Šilerová? Tak to je, to je kámo. To je průser, To je úplně průser, kámo. Mach a Sabina. Oši... Okay. Jo, a dávej si pozor, můžete najít a můžou tě rozsekat jeho fréře. Chápu, chápu, úplně. Já, já, se ne, já, se k tomu moc jako ne, nevyjádřím, protože já se to nesleduju. Teď jsem mi dělal to stolíčko Kdo jsem... je vůbec Sabina? Řešíš to ne kvůli Machovi, ale řešíš to kvůli té Sabině. Páčku, ona, nevíš? ona je fakt jako brutálně, ale brutálně hejtovaná. Za co? Uh, za to, jak se rozešla s tím týpkem z toho Love Islandu. Jo, lidi, co komentujete The Mac a vždycky jenom posíláte špínu na ostatní, tak jste regulárně krysáci, nic jiného, jako bych mm. vám asi neřekl. Mír. Je, normálně jedí jídlo a přijde tam dva kluci, ale přijde, čau, můžeme se fotku? Ahoj, děkuji všem, kdo nás podporuje na Hero Hero a teďka jsem si pro vás připravil i soutěž, ve který čtyři z vás pozvu na dovolenou k moři do zahraničí All Inclusive a pojedete tam společně se mnou, s Járou, s Erikem a možná se připojí ještě někdo další. Každopádně čtyři z vás teda můžou jet na dovolenou se mnou do zahraničí a bude to prostě někde u moře s tím, že podmínky soutěže jsou jednoduché, stačí napsat do komentáře na Hero Hero, to znamená, že musíte být členi Hero Hero, napsat do komentáře chci na dovolenou a budeme losovat lidi, takhle, tři vylosujeme a jednoho člověka vyberu já podle komentářů, protože je tam i možnost napsat nějaký komentář, vtipnej, smutnej, šťastný, jakýkoliv a já chci jeden takovýhle nějaký příběh i vybrat. Takže tři lidi budou podle losování, jednoho člověka vyberu podle komentáře. Je to něco, co tady ještě nikdo neudělal, takže doufám, že to i bude taková věc, kterou bude, nebo bude takhle, bude to taková věc, kterou naše komunita udělá jako první. Vypadneme prostě někam společně na týden na dovolenou k moři. Takže to je první věc. Zároveň podcasty vycházejí o 14 dní dřív na Hero a ty podcasty jsou tam minimálně o 30 minut delší, než jsou tady na YouTube. Kromě podcastů tam vychází i vlogy, který nedávám tady na YouTube, ale dávám ty vlogy čistě na Hero, proto se jmenou Hero Vlogísky a tam dávám, jednak když cestuju, tak z toho dělám vždycky z každého cestování jeden vlog, ale teď tam vychází i videa z klasického fungování ukazů trochu osobní život. Můžete tam prostě nahlídnout trochu do soukromí. Takže budu rádi, když se připojíte. Všechny odkazy máte dole v popisku. No a my pojďme na dnešní podcast. Dobrý den, dámy a pánové, vítáme vás u dalšího dílu našeho skvělýho podcastu Chill Talk. Hned na začátku vám musíme říct, ať nás odebíráte úplně všude. Facebook, Instagram, TikTok, YouTube. Dávejte nám odběr na hero hero, jak přímo chill talku, tak ano. reality. Show podcast. Uh -huh. to dobře? Yes. dobře. A v popisu videa, videa najdete i aktualizovaný seznam koncertů, kde nás můžete vidět. Najdete tam maila našeho manažera, přes kterýho můžete naší show objednat a najdete tam taky odkaz na stránky, kde můžete kupovat náš merch. A teď už pojďme na témata. Yes. A Os. zároveň Entropic vychází videa. Teďka tam vyšly první tři videa, nebo první uvidíte čtyři to, videa možná. Ano, uvidíte tam i mě, v jo. těch videích, uvidíte tam i Erika. Já vlastně jsem tam taky objevil. A, takže odebírejte to dneska jsem viděl video viděl jsem dvě a fakt jsem se do toho smál, nezapomeňte jim dát odběr na YouTube, yes, jo. A jsou to takový důležit. srandovní videa, rande za oponou jsme tam dělali, pak různý. Je to, vtipný. Je to prostě vtipný, takže, takže. A já mám na vás takovou speciální prozbu hned na začátku, to je hlavně jako, no, ne, hlavně to je pro všechny, i pro ty, co na to koukají na YouTube, i pro ty, co to sledují na Hero Hero. Napište teď do komentářů, jak se máte a já si to pak přečtu a budu vám na to možná i depisovat. <tějí> <laughs> Ale jedna věc je, co Erik dal dobrý point, Jestli vás zajímají nějaký témata, který byste chtěli pořešit, dejte to do komentářů a Nec. my to pořešíme. A ještě vlastně, pardon kluci, poslední věc. Křest v Roxy 1.11. budu tam křtít svoje nový album, který chystám, zároveň tam budu slavit své 30. narozeniny. 75% kapacity klubu je už vyprodaná a zároveň počítejte s tím, že ta akce je fakt třeba za půl roku až třeba, jo. A nebudu přidávat žádný druhý koncert a bude to fakt jedinečná show, bude to obrovský mejdan, velmi speciální show, takže kdo tam chce, tak nabíhejte na GoOut, mimochodem na GoOut.cz najdete i lístky na jiný shows a koukněte mimochodem ke mně na profil do uložených storíček, mám tam vypsaný koncerty a kdyby vás zajímalo, kde sehnat ty lístky, jak mi klidně napište na každý ten konkrétní koncert, já vám s tím poradím. Os. Čestí. Co? Hey. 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 Tak jo, tak nám právě řekni témata. naše témata, témata. dnešní den. Tyba. Takže YouTube tek, témata je babiš na TikToku a ne politici jako influenceři. Okay. a druhý téma, který máme na YouTube části, tak je Snoop Dogg v Evropě. Skvělý. a na Hero části máme, obecně jako budeme probírat holky, ale obecně chytrý holky, mám tady popisek, chytrý holky jsou sexy. Amen. Takže, takže hey. to, a potom Muradov a Sabina, který dali teďka vyjádření po 75 kauzách krát 4, že jsou spolu oficiálně. Je takže to se... legit. Je to, to legit, takže okay. se podíváme na to a obecně na influencerský vztahy. Takže dávajte hlavně odběr na Hero Hero, ať vidíte všechny tady ty pikantnosti. Yes, dings yes. dings, dongs, dings dongs, dongs. Hele, můžeme začít tím Snoop Dogem, protože to uh, jste chtěli vy. Jo, uh, můžu začít? Já jsem jenom chtěl říct, že bych někdy v životě, samozřejmě asi se mi to úplně nestane takhle jako celosvětově, ale Chtěl bych někdy zažít to, že budu mít takový dosah, že přejdu do prostě úplně odlišné země, úplně s odlišnou kulturou mm -hmm. a v rámci té kultury té země, kam přijedu, by mě podle toho přivítali. Pro ty z vás, co nevědějí, o čem vlastně tady mluvíme, Já tak... Já nevím vím přesně, o čem mluvíš. Jo, jo, jo. jo. G kde to bylo? ve mm -hmm. Skotsku, Skotsku. Ve Skotsku. Uh, Snoop do Skotska. Já jsem viděl teda jenom krátký video, takže nevím, zda tam přejel na show nebo kvůli čemu, ale přejel prostě do Skotska, nebo přeletěl na letiště a na letišti ho vítal frère prostě Dudák. A hrál styl dre. A Snoop Dogg prostě z mě v puse nebo v ruce si tam na to prostě vajbil a jel. A za mě tady to je takový jako malý gesto, ale který znamená za mě jako hrozně moc. Mm -hmm. A já třeba být v tu chvíli uh, v roli Snoop Doga. Já jsem si to strašně užíval mm -hmm. a hrozně by mě to bavilo. Jako představit, že já, <clears throat> příklad bych přijal, já nevím, do, do Španělska. nebo do Filipín, kámo. A hráli tam zábavu. Jo, a nevím, ale jaký je typický nástroj. Třeba na ty fukary, ne, nebo nějaký takový. <laughs> <laughs> Mimochodem, jestli tady máme někoho, kdo umí na tady ty fukary hrát, tak mi nahrajte prosím video, jak hrajete zábavu. To jsou píšťaly, a já vám... ne, spíš jako já nevím, vůbec nevím, jak to ne, Ale jestli to někdo myslí, jak to hrajou na to ty indiáni? Víš co? Ne, hmm. ne, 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 jak jsou takhle, jakých je ranec těch malých tyčinek vedle sebe. No to myslím, tady ty fukary. No, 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 no já taky. No. Tak já si myslím, že to jsou píšťalky. Já jako ne. nevím. Ale kdo na to umí hrát, tak mi to kodně nahrajte, vy nahrajte mi, jak hrajete zábavu a já vám za to pošlu kodně třeba nějaký merch, protože tohle to fakt chci mít. No, ale ten snub snu, do v té eh, Evropě, kámo, to je tý, extrémně probíraný téma. Zrovna v, mě kámo zval do Londýna, v, že a- ať letím s ním, že on už tam na něm byl. kluci moji kamarádi zase ode mě tam, tý, tak ty jeli do Holandska, kámo. Takže i tak jo, jo, jo. takhle hmm. malý, i, takhle malý jako země, jako jsme my, kámo, tak ty lidi prostě potom prahnou a chtějí no chtěj ho vidět. A Praze nebude. Nemyslím si. Ale on tu byl před... Deseti let. To nevím, ne? to nevím. Ty viděl jsem ho někdy naživo? Ne, ne? ne. to jsi taky neviděl. Já, já jsem vůbec. viděl Gama naživo. Na, na hip žije tehdy nebo kde? Ne, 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 ne Gamea já jsem viděl v Liverpoolu, mm. ale byl tady v Sasazu, kámo. To už Game. byl po druhý. Game už tady yes. byl dvakrát. Jako byl jsme na Čechách. ne? 50 skvělý. 50 nebyl, 50, ne, nebyl, Ne, ne, nebyl, ale 50, nebyl. 50 byl skvělý teda. Jako. Byl jsem hmm. na 50, já jsem byl na hodně, já jsem byl na Nicky Minaj, já byl na Ashrovi. A já ti jo, jo, na Ašerovi jsem byl, pak jsem byl na Jason Derulo, okay. pak jsem byl... Tým, je mimochodem Ašer naživo? živo? Je, je, jako, že fakt třída. Úžasný prostě. úplně, okay, okay, to je okay. úžasný. Pak ty koho jsem byl? Jesse J jsem byl. Ta, to si říkal, to má, že to je král. veď. jsem byl, kámo. Taky jsem, jsem byl, Kdo měl třeba nejlepší show tady z těch všech lidí? Za mě Ašer, jako bylo Jako kdyby jsme se měli bavit čistě o repu. Jako rap, jo, tak ašel není rapper, že jo. A kdyby měl zmínit rapovou nejlepší show, co jsi viděl? Kámo... Já musím říct, že Amerika mě úplně jako nerozbila. Jako Amerika? bavil mě, bavil mě, bavil mě 50 cent, bavil yes, mě fakt yes. jako mě bavil, ale za mě, víš, kdy já jsem viděl jako nejlepší, možná tě tím na ch... jo. Ale kámo, rest v Plzni. Na tom Summerfestu, kámo, pamatuješ si to? Tak kámo. To bylo nenormální. Mm. Sorry, jako takhle, za mě rest úplně všude. Jako já ne, nechci být úplně, úplně lízoprt nebo něco. Seš, sej, seš, ale je dobrý, ale je dobrý. <laughs> ale, ale jako na, kámo, viděl jsem ho poprvé v Kryrech, tam mi to tak jako ještě jsem to nějak nevěděl, protože já ho vůbec neznal. No jasný. A potom jsem ho viděl v té Plzni, kámo. Ty lidi, Fraždá. ty hmm. hej to bylo ale, fakt skvělý, fakt musím říct, to že to jako, bylo fakt dobrý. To si ale pojďme říct jako na rovinu, že Rest je rozhodně jeden z nejlepších uh, raperů, samozřejmě i jak na nahrávkách, tak i na ži hlavně na živo hmm. a za mě jako z Československa je třeba patří do top trojky. A je to jediný hmm. jediný raper, který když rapuje, on repuje celý songy kámo, jo, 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 tak jo, se jo, u nich jo, jo. nenudíš. Okay. Veď, musím říct, u některých, že jo, u některých, musím říct jak, na to, jako, že já nesnáším celý tracky na show, tak u něj to dává. 75% mh. jako mh. jeho show je furt ha, hype, kámo. Že jakože, Hlavně jak jede, on má nekonečný plíce, jo, je, jak je fakt jako dobrý. Takže musím říct, já, já vole, možná teď jsem jako by říkal, jo, ale ten a ten ze světa. Hele, já jsem na nich nebyl, já mluvím jenom o těch, na to kterých jsem, jsem byl. Kluci říkali, že třeba ten Kendrick byl výborný kámo, když to. byl. Ale tento prej měl hodně artový, že to nešlo jenom o to, že by jako kývalo rukou a že. Nebo tenkrát mi říkal René Dank, že ten creator, jak on se jmenuje? the Tyler, že ten byl úžasný prej. a jinak nevím. Jinak jako za mě ten 50 Cent byl taky super, ale bylo to i tím jako po to, že to nebylo po technický stránce, že se to. A že to bylo, kámo, když se vrátíš 15 let zpátky ja, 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 ja. a vidíš to konečně hm. naživo, kámo. Mm -hmm. Tak to bylo za mě super. Jako Co se týče raperů ze světa, nejlepší show, co jsem jako kdy viděl, tak to bylo. Já jsem ho dvakrát na Jale Wolfovi, ale až po druhé, když no. hrál v Roxy. Ty jsi byl na kempu, zavěděl. Já byl ne? na kempu. Tam měl za mě na... zvuk. Tam mm -hmm. nevím, co tam dělal zvukař, ale přišlo mi tam vůbec nehrály basy. Mm -hmm. Ani bubny, prostě bylo to takový mrtvý. Ale v Roxy, když hrál bez kapely, to byl reálně jeden z mých. N... No, no jeden z mých jako obecně nejlepších koncertů a co se týče repových zahraničích, Wolf, on je extra, ale já ho teda poslouchám hrozně dlouho, já jsem na něm fakt jako doslova vyrostl, mě hrozně ovlivnil třeba ty rychlý flows a tak dále, jo, tam hodně prostě, hmm. takže Jela Wolf rozhodně nejlepší zahraniční a český nebo československý, tak uh, má hrozně moc cením, jako x, y rapperů, hmm. jsou fakt dobrý, nechci tím říct, že jenom ten jeden, který ho teďka vyzdvihnu, je skvělej, ale souhlasím s tebou, že Rest, rest je za mě jo. asi, asi taky jako můj hmm. nej, nebo jeho koncert byl můj nejoblíbenější. Hlavně ty umíš jeho v... všechny texty, kámo. Totál, tak já hmm. jsem, Rest je doslova vlastně, teď jsem se Rest stolnil. je refu. Jo. Proto já vás mám tak rád oba. A jeho radši. Co? No, tak jako, Co? to je jedno. More. Ne, dám tisíc korun na charitu, promiň. <laughs> Takže takhle jo. <laughs> Takže takhle. <laughs> Takže takhle jo. <laughs> Takže vy byste byli rádi. Megáček. Tak co, bych řekl? Co bych řekl jeho? A nebo co bych řekl jeho? Huh? Jo. Tak by, tak by si byl chlap. A v čem bych byl chlap? Kdyby si Blp řekl čer. pravdu konečně. Může vylez z toho resta. Ty <laughs> <Sýpi. laughs> Ne, takže ne. za tebe rest, jo? Mm, je fakt dobrý, je fakt dobrý. Mm. A hlavně, já jsem do, já nevím, třeba 15 let vůbec nevěděl, že REST existuje. Jakože hmm. asi jsem někde zaslechl, že byly tehdy freestyle battle, jak byli, hmm. že jo, tak jsem jako určitě zaslechl jeho jméno, já nechodil na ty betly, takže já jsem nevěděl, jak je dobrý. A pak si pamatuju, že na střední škole, když jsem přišel do prváku, tak vedle mě seděl, teď už jako ne kamarád, že se z ní stal trošku blbec, ale seděl tam, seděl vedle mě týpek, byli jsme hrozně dobrý kamarádi a on byl z Bohnic a on se znal přímo s Adamem. Hmm. A on tehdy REST vydal desku premiéra a, po, a já jsem Kolika letech on vydal? Jako? Já vím, že bylo, mě bylo 15 a už byla. A je moje vlastně teď nějaký 36. 36 něco takového. Hmm. No a pamatuju si, že jsem první track, co jsem jako fakt slyšel od Resta, a že jsem si řekl, ty kokos, tak to byl kuřivoj vysajbong. Track o trávě, prostě okay. track. Stal jsem, vzal jsem, papírek a ubalil. Nekouřil okay. bych to sem, kdyby Kuba žil. No prostě vlastně granát yeah. A teď jsem si řekl: OK, chci slyšet celou desku. Hmm. Uh, pak ještě dalšímu kamerář, s kterým se už moc nebavím, tak uh, Miki, tak ten mi taky ukázal vlastně celou desku. S tím jsme jeli resta extrémně, jsme rozebírali každý text, prostě, že jsme hledali dvojsmysly v tom a tak dále. Hmm. A musím vyzdvihnout mimochodem. Uh, Autro na desce premiéra. Puste si to bez srandy. Jmenuje se to výstupní, na fitu tam je kato. Mm -hmm. A oba dva, jak tam dali, to je za mě jakože že fuck rap. Je to strašně starý, samozřejmě. No, mám věc faktická, kámo. Uh, položím péro na papír a dám papíru, papíru na více, to, to položím na to je to, co no, mě baví, rýmy do posoby sami, tak jako jdou do mě kramy, než začnu nahrávat bary, musím, se rozhodně napít. Tak je že oba dva ho máte jako takhle na poslouchu. Já, já, vůbec. Jako já ne, až poslední rok, já ho řekni, já vůbec Ale prostě tím, jak já jsem se s ním začal bavit, já jsem se s ním nezačal bavit, protože to je rest, kámo. prostě je dobrý člověk. Ale normálně jsme tam zašli na basket. Asi A s tím hlavně Zašli jsme na basket, s frajerem tohle, Bráko přijď vole, příště, víš Tak jsme se začali bavit a pak já jsem si pak vlastně v tu dobu nějak předtím asi dva, tři měsíce, možná dřív, vyšla uh, Mike Tyson. Jo, tak to, to, to když vyšla, tak, tak to, to víme. Uh, jak začíná to? Uh, Obdarován, čili, čili gifty, okay, okay be, si, vič mi, nadělu, big beat, strikci. To je úplně v... Já je to <sínt> znám já. Jo, vždycky, když to začal, tak vždycky, a jo. jak to, uh, musím, na stage, jak je tam ten rým, jak ty vždycky úplně se hrozně, hrozně se úplně nadechneš a zařveš to, že jo. Je, je, je. E, víš tady bar, ale myslím, na stage nespomenu. A mimochodem ještě teda musím vyzdvihnout. Nemám vůbec zuby, ale motorovou to pilu, pilu ale, jak jede dál, no. Je to nalež, a mimochodem musím říct, že já, já tím, že znám Resta hrozně dlouho, tím, jak jsem uh, docela už dlouho na scéně, plus uh, se vždycky vědělo, že já hrozně cením, tak my jsme se jako potkali hrozně brzo docela, třeba v mých už 20, mm. 20 takže se známe fakt jako třeba 10 let osobně vyloženě. Mm. A chtěl bych jenom říct takhle veřejně, že ne vždycky jsem byl jako úplně usměvavý týpe, který mu se dařilo a pře třeba před těma deseti rokama jsem měl fakt riošit jako temný období, který pak vyústilo v to, že jsem měl obrovský jako zdravotní, psychický, fyzické problémy. Dávno už je to za mnou, jsem nesmrtelný, os, vítězství. Nee, ale fotky bez na jo, můžu si dovolit, ale... <laughs> já nic neřek. <laughs> ale směj se taky, takže no? jsi v tam. No, ale chtěl jsem jenom říct, že v této tý době, kdy mi bylo fakt jako opravdu nejhůř, já jsem vážil 69 kg, jsem fakt a tak v té době jsem měl, sice jsem už byl jakoby na scéně, ale neměl jsem v, v podstatě dobrý vztahy s korozníkem. Hmm. A byl jsem hrozně sám, byl jsem hrozně sám, dělal jsem mi fakt jako špatné věci. A tehdy v té době se mě docela Adam odchytil. Výdali jsme se docela často, feleli jsme spolu, snažil hmm. se mě prostě furt převádět na jiné myšlenky. A musím říct, že vlastně On byl jeden z důvodů, díky kterému jsem přežil to temné období Pusty. a díky kterému vlastně jsem teďka tak no. silný. A pamatuju si, dokonce, ještě když žil jeho první pes Rypák, tak jsem kolikrát třeba i u něj spal a usínal jsem na, na gauči s rypákem tehdy a já jsem byl fakt, já, jsem měl fakt blbý období, fakt jsem jako přiznám, byl jsem prostě jako úplně a pamatuju si, že prostě jsme čilovali, on mi tam furt spal nějaký žrádlo, dokonce mi tam dával ještě nějaký jako panáčky, říká říkal, uvolně se, buď v klidu, brácho, prostě seš v a v je takový, no, no. A se v čilu. Ale takový, se... a zenu furt. Ká. Jo, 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 a, hlavně furt má potřebu, on to má i v nějakém treku, že pomáhám jako PPL, nebo něco takového, ne, PPL, něco takového, že prostě pomáhá a to je fakt jako real shit. A pamatuju si, že jsem tam usnul tehdy na gauči s tím rypákem a i normálně i ten rypák, i ten pes byl v módu, že pomáhal, že on je takový, byl takový vyčilený ten pes, že on ne, nebyl vůbec agresivní, útočný, hmm. ale zároveň jako úplně se nešel s každým mazlit. No a yeah. rypák tam ještě tehdy vedle mě lehl, že jsem spal s rypákem, prostě byl furt jako u mě se jako mazlil. S sport, uh, pokeci tak... Že jsi tam spal s dvoma rypákama, ten tvůj rypák je taky přehraný. <laughs> To dva rypáky v postele. <laughs> a i to bych nečekal. <laughs> ne, jako musím dát fakt veřejný Biga Prestovi za to, jaký je člověk, protože za prvý se extrémně i on sám změnil. To asi Zap... změníme to první téma na resta, ne? ne asi. <laughs> a za druhý je to opravdu skvělý a naprosto unikátní a jedinečný rapper s svým přístupem, jak už Ale ve studiu, víš, tak na studiu, taky na jsem chtěl jako vyzvihnout ještě na Můj živou, kámo. Na živou. Matise, kámo. Jo no, matis je taky je jeden no. z nejlepších rapperů a hraje hlavně s živou kapelou, kámo. Mě baví hrozně ve studiu. A je to no, strašně. Jako dává. celkově, je, je fakt dobrý. Musím říct, že uh, jako měli bychom se bavit o Snoop Dogovi, ale máme tady trošičku i ten náš rybníček, rybníček má, musíme čas, taky Ale musím říct, že matis jako na živou kámo, já jsem viděl, ještě jsem ho pořádně neznal, znal mm. jsem třeba jeden track a byl jsem na, co to bylo na Slovensku, hiphop, že? jo, jo, jo. jo. jo tak tam jsem ho viděl, kámo, poprvé a já jsem, já jsem čekal na Megaema. Jo, já jsem čekal na Megaema. Jakože na jeho show. Jo. A před ním tím. hrál Matis. Aha. Brácho, to byl úplně nesrovnatelný. Jako fakt, jo? Ty, a ten byl tak fakt dobrý. Fakt tak dobrý? Ten byl hmm. tak dobrý. Já a po něm se, a byl Pilsí, kámo. Aha. A ani jeden pils kámo. Prostě mě třeba jsem... hrozně baví. Ale jo, mě taky. Extrémě. Já ho mám rád, kámo. Já jsem ten krám měl rád. I mega ema, že jo. no jasně, a pil si faní Manchester United, to má okamžitě 17 tisíc bodů nahoře. Hey, ale jako já mám rád i pil já ho miloval za skladbu, kámo, uh, Silent Hill s Kalinem. Je, tam jsem je, poznal poží, Kalina, kámo. No jasně, no jasně. ještě do kdy neznal jo, skoro nikdo. Jo, jo, já jsem taky jasně... Kalina první track jsem viděl na tom, že jo. Um, já jsem To jak se jmenoval ten ten jejich, ten pilsího Gang to bylo? Kambengeng? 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 Gang? Ne, byl to Gang, ne. Ne, to dělal Ego. Gang. Ne, počkej, ne, to dělal Pilsí, to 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 Pilsí, Pilsí. měl byl Ego a Pilsí byl Kambengeng. Kambengeng? Uh, uh, Kambengeng? Kambengeng? Ale musím říct, že normálně z toho Hybob žije, jak jsem tam viděl, a Separ je super na život. Tak kámo. Jako to přesně jsem říkal, že nechci, aby to vyznělo tak, že jako rest jedinej a zbytek na Přesně, spousta rapereckých, a Separ rozhodně patří se, se mezi topky jako naživo. Jako mě osobně nejvíc bavil Ego třeba. Tak třeba Prec musím, já Ego jako, jako rapera, protože fakt jako reálně hmm. nás vychoval, ale musím říct, že naživo už mě to nebaví. Hmm. Ty já, jako jsem pro mě osobně mě jako mě nejlepší koncert, který jsem kdy zažil, tak bylo to tady v Praze někde, už to hmm. dlouho, byl to uh, album Precedence. Jo, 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 a jo, jo. nevím, jak se jmenoval ten klub, ale byl to jako obrovský klub. Tak já se pamatuju tehdy na tom prosiku. Je to, jo, Sasazu to bylo. Bylo v Sasazu. No, byl no, tak na tom byl. nebo ne? Když tam hrál. Byl, byl, byl. A tam mě třeba nebavil. Tam já jsem to extrémně užíval. A ale to je. to je tím, že jako... Jsi fakt mě, fanda. Jo, ale já, mě už moc ty nové věci mě moc nebaví. No, na mě je už je to moc přehnaných to už mě nebaví, ale jako album precedence pro mě absolutní dokonalost. Ale za mě, kámo, jakože separ, jak jsem měl na to, že tak ty vole, tam jsem viděl vlastně celou českou scénu. Jasný. Jo. Uh, byl tam třeba vole Sergej, jako by byl v pohodě, ale prostě kámo, jak, jak byl Matis, tak on to měl taký melancholický, mm -hmm. že jo, on to má takový to, no ale potom, když vletěl Separ, kámo, s Damem, ty p Separ jako se ja. má to reálně, je reálně je jednu to z nejnabitějších shows jako ever. A on má flows hmm. jak svině, A, kámo, je dobrý a hlavně kristin. ty lidi, on má armádu, on hmm. nemá fanoušky. Jako hmm. se -par, jak, jak, oni, jak oni měli dřív Pirát Army, oni to furt mají. Tak to je, ale on se to už jako by nemenuje Pirát Army, ne. uděla, ono udělali z toho Ale jak kdyby, podle mě, ta esence té armády tam je furt zachovaná, protože fakt reálně, ať se podíváš na jakoukoliv show Separa, tak to je jako, tak když jde Sparta do války. Hele, já si to pamatuju, tam měli, on tam stánek. Nebo tenkrát Pirát Army, kam tam byl tohle 200-metrová fronta. No jasně. Separ má fanatiky. Reálně nemá nikdo silnější fanbase za mě v Československu než Separ. Separ řekne na Instagramu nebo veřejně řekne, tady ta záclona je dobrá, kupte si ji a reálně se prodá prostě x desítek tisíc kusů. Proto má možná ty párky a všechny tyhle věci. že Jo, jo. Ale jakože za mě, já hlavně znám Separa už tak jako docela dlouho, taky jsem mm. měl tu čest se s ním seznámit už před xx lety mm. a v době, kdy jsem fakt byl jako úplný name, že mě nikdo neznal, tak přišla nějaká situace, to nebudu rozebírat, ale Separ se zachoval jak největší frajer, největší prostě zabiják a několikrát mi dokázal, i mě dokonce podpořil v době, kdy jsem třeba odešel z Big Bossu, mm. z Big Bossu což tehdy prostě byl fakt jak kdyby průser veřejný a on byl jeden z těch jako prvních velkých men, mm. který mi dali feed a a Separ to ví, já mu to, my se jako občas napíšeme a Separ ví, že prostě i dokonce jeho hudba hrála v mém uh, nejtemnějším období non prostě v iPodu, iPod se jmenoval, taky to malý, mm, já, v iPodu asi. jsem měl uh, tehdy album Pirát a Separ to ví, že jako já ho extrémně cením a že to je prostě za mě jeden z fakt z nejlepších lidí a raperů jako na československé scéně. Mm, jo, no, ty vole, a, a naprosto řík... chápu veškerý hype kolem něho, chápu, že má tu armádu, že on to fakt fuck a stýka, který prostě běhal v vysokých hubený cípách, který dělal sky problémy, že jo, se úplně vy to, Kámo, já si pamatuju, vypracoval na takovou hvězdu. Že on si dělal srandu z toho, že vypadal jak leukemik. No a podívej se, pak dostal rakovinu, a ještě jí porazil. Porazil. má... Nedostala má rakovina, rakovina, se No, ale to, ale ještě když se vrátím, vrátím k těm interpretům na živo kámo, tak třeba jsem byl na Tomášovi Botlovi mm -hmm. na živo. Ten má se... hlasek to mm -hmm. Jakože? Kámo, tady v Praze na nějakém vole výstavišti jsem byl. To si i pamatuju, ty jsi posílal videa byl, nějaký. No, jo, no, jo, s nám jo, byl jo, s Bejvalkou. Jo, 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 jo. Ty vole, to bylo tak krásný. Kámo. A s čím, jo, jak vystupovali? Jsou, byl sám s kytarou? Ne, celá co? kapela. Ale kámo, za mě jedna z nejlepších kapel, on si přivezl nějaký maďarský hudebníky, Kámo, okay, Se jmenuje ten týpek na basu Pluto. Kámo, a to byl hrozný frér. Myslím, že si teda jmenuje, abych mu nekázal jméno. Měl tam, vole, nějakýho týpka na kytaru, frér jako s***, pak bicí vole, von kytara, zpěv, ale bylo to fakt úžasné. On je hlavně mm. extrémní talent. Je, je, Tomu nikdo je. nikdy nemůže odepřít, že to je fakt Kamo, přirozený talent. Je, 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 je skvělej, kámo. A jako za mě tady ty kluci, nevím, myslím si, že Tomáš by měl, vole, víc vystupovat, víc hrát, víc vydávat, vole. Protože... Mně přijde, že se, nebo já nevím, jak, jestli třeba nevím, v nějakýho bublině funguje, já vlastně nevím ani, jak se má, jestli mu to já vydělává, jsem mu psal, nebo ne. Já jsem mu zrovna, kámo, jsem měl zapnutý YouTube, vole, a vyskočila mi tam nějaká, nějaký sedmiminutový, osmiminutový video s uh, Igorem Kmetěm, okay. kde oni hrajou v nějakým kasínu, kámo, a hrajou to hrajou naživo. Ty vole, to bylo, bylo neskutečně, to tady A víš, že se mu jako mm. daří, jestli má teďka hype nebo spíš jel teďka dole? Já si myslím, že on měl hrozný náběh na to být jako úplná star, a stalo se hrát pro bílý, a pro černý a přijde mi, že... Přišel covid, kámo. Fuck Já Myslím, si <laughs> myslím, že covid ho d***val hodně, já jsem si v covidu s ním volal každý den, kámo. Fuck him. Mm. V covidu jsem si s ním volal každý den a já si myslím, že ten covid ho, ho trošičku jako psychicky vyhodil jako z rytmu. Což Ale jsi... myslím si, že se tam může dostat úplně v pohodě tak zpátky. On je hlavně mladý, že jo? Není, vole, starý, je mu okolo tři pětek, vole. Tak jako. to je i nám, to, jsme mladí. No, jasně. Jako jo, jako jo, no. Ale abych se vrátil k tomu Snoop Aha. Já jsem viděl video ještě předtím, než začal vystupovat v Evropě. Mm -hmm. Jsem viděl video, jak mu vlastně tam je a, a takhle... Holý toho dě... vybírá si ty A počkej, jako starý video. Nebo? Ne, teď. Teď, okay, okay. Teď, to, teď to bylo předtím, než začala ta tour. a on udělal to video k té tour. a. On udělal to video k té tour. a to bylo, že on se tam vybírá, jak má ten svůj obleček modrý, ne s těma voletěma, s tou bandanou, jakoby a pak má černý. A on se to tam mm. jako vybírá, jaký si dneska vemu ne dá to tady to. A teď kouká do té kamery a říká. Uh, stredy jako jakože na to, a teď Ženě úplně začnou zvát, Co? kámo, a on jde takovou chodbou a potom na ty stage se takhle otevřou ty dveře a on tam vejde, kámo. A teď si vím, že ty celou dobu ho žereš jako prase, vidíš ho jenom v Americe a tady to, a teď najednou on přijde, kámo. Hmm. A že on je fakt super Kámo, a je to stavné, fakt hmm. ikona, kámo. Mám No, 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 a je to fakt ikona, která prostě tam přijde a začne. One, two, three, and a four. Víš, a hmm. to začne. Vrácho, to je tak super. Já si pamatuju, když tady ten člověk udělal první videoklip s Viděl jsi to? Já vím, co myslíš. Ale nebylo to na YouTube někde na nějakých Ne, to bylo normálně na na, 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 nějakém. nějakým? To ne... Jo, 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 jo. Ne, ne, tam p***ali, vole, tamhle lízali k***. A on tam repovou to jak praka tam na že ty v kuka. To se z toho to je, říkám, Ale zároveň hustý, že Snoop má jako v Americe takovou pozici, že on je fakt jak Anko Snoop, že on fakt reálně on má nějakou svoji fotbalovou vlastní ligu nebo tým nebo něco takového. Mm. A fakt reálně, přesto, jako Rio G, který prostě dělal fakt jako X blbostí, měl jako X různých skandálů a tak. A hlavně, tak on fakt reálně pomáhá tým mládeže, aby nedělal blbosti. Ale byl to na začátku, že to toho všeho. Ne, on asi. je člověk, který byl vedle tupeka. Kámo, on Jísim. byl člověk, který byl, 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 byl na začátku doktora Dre. úplně. Kámo. Rozumíš? To je Ule, To je extrémní. To je, to je jak Ice Cube, kámo. Asi, A on je asi. ještě si myslím, že víc. Teda, no, to určitě víc. Ice Cube král, ale Všechna zase Ice Cube ale... taky vole dostal se do holiny, jo. Jo, Ale za mě prostě snu prozadě víc Snoop, než cream, no, určitě. No to, tak, tak. Kámo, tak. jeho uh, to, jak ho nějaká, nějaký to město vlastně odkud je, tak mu dávají to to, že on je ten právoplatný občan tohoto. A on, I wanna thank me. Jo, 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 jo. Jak, já, jak já. říká, I wanna thank me for no days off. I want to thank me. A we work in the, you, víš, to je taká pecka, ty vole, mm -hmm. že je to také zanda. Kámo, a to nikdo nedal. Chápeš, nikdy. No, Chci děkou poděkovat sám sobě, že jsem byl ten, co pracoval každý yes. den na yes. Ten, co neměl žádný prostě den bez odpočinku. Vole. A jak to o tom úplně mluvíme, tak jsem si vzpomněl, to je taky hrozně moc do zádu. Jednou jsem seděl, a to je fakt třeba rok 2014, 2015, jsem seděl snad na Slovensku, ne, ne to na Semsko, bylo to v Praze, bylo to tady na Vinohradech, kousek. Jsi seděl na, uh, jsi na, na Vinohradech, si seděl. Na dva roky na tvrdou, <laughs> se. ne. Seděl jsem s Vladimírem 518 v autě a my jsme často dělali, jsme prostě někam třeba jeli a pouštěli jsme céda. celý, celý. Uh, vlastně jo, a jeli jsi jsi jsme to. CEDA, a pamatuju si, že jsme se tehdy shodli na tom, že Snoop Dogg reálně nemá jediný track, jakože fakt jediný track, který by tě prostě, u kterého by si řekl, hm, nic moc. Že může to být, kde musí to být nutně super hit, který si pouštíš dokola, ale prostě nestane se, že by si řekl, to ty vole. Tak tam byl š***. Jo, on hmm. prostě úplně všude, kde zandal, ať dal jakkoliv, do jakýhokoliv stylu, do jakýhokoliv beatu, po každý dal prostě jak bůh. Tak kámo, hmm. když on má udělal standard. písničku, promiň, když udělal písničku s těma, jak oni se jmenovali ty holky? Pussycat Dolls s no. Buttons. To je takový, neskutečný, ne? but, but, Buttons? No, butons, no, no, butons. no, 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 Ten To je neskutečný. On, butons, no, butons, ale on jak tam zandával, vole, butons, to je úplně normálně. Jak ty vnímáš, a, ten druga? No jako mega pozitivní, takhle, Hele, já nejsem nějaký odborník na zahraniční vole, rap a tak, já prostě jediný, koho jsem poslouchal, tak byl jako ve velkým Tupak uh -huh, uh -huh. a potom NNWA, ale more, to bylo hodně kvůli tomu Zro filmu. Promiň, promiň, no. prašulko, ale more to, jak ty si přendáváš ty prsty do vestkousu, koukal jsem na uh, ten, jak se to jmenuje, na vlogy, more, a <laughs> No teď, <tyť>, no teď... <laughs> <laughs> Promiň, uh, skončil si no, u toho, u NWA. Ne, jasný. no jasný, tu a NWA jsou takový, který si do teďka jako pustím. Tak straight out a the content, tvůj nejoblíbenější No jasně, já, já to miluji, já to viděl třeba 40krát a to nepřeháním. Hmm. A to jsme opět na spamě. As as jasný, a spolu. tam je ukázaný. No jasně, jasně. A zrovna je tam to. Takže jako jsou to určitě, určitě jsem si několikrát pustil Snoop Doga, ale jako pro mě nejvíc prostě Tupac. Ale to je kvůli tomu, že prostě jeho... mě fakt baví jeho hudba. Mm -hmm. To je fakt tím, že mě baví jeho hudba a NWA je kvůli uh, tomu filmu hodně. A viděl jsi Olaj Me film o Tupakovi, nebo ne? Určitě jo. Nepamatuju si to, znamená. ale určitě jsem to viděl. Já jsem viděl kamo všechny. A v taky. všichni. já, jsem, viděl všechny. I s tím, i s Eminemem, o, o všech jsem s vámi, viděl. Ty, to, jasný, no. to, jasný, to jasný, tak to že viděli všichni. jo? No <laughs> <jasný>, no. Protože <laughs> poprvé pr vyšel bílej rapper, kámo. No jasně. No. Hmm. to vem, že v té době nebyl bílej rapper. Eminem to ale Ice, Vanilla Ice, kámo, sám, byl Vanilla to bylo, Ice ale... a to byl takový, že ho ještě všichni hejtovali. Jasný, dělal takový ten, mluv, že to byl že brácho přišel Eminem a Darno nadal to černochům, A třeba Eminem asi já ne, jako nepustím, no. Tak ne, já, jo. jo, já ho jako miluju. Mě kámo. baví, jako pár skladeb mě baví, ale... Kámo, já prostě třeba... mě baví víc prostě třeba ten Tupak, ale jakože opět neporovnat. Tak třeba, kámo, kámo, já když si pustím, vole, When I Am Gone, kámo, od něj. Jo, tak to je třeba dobrý track. Úplně No, to je úplně jako dělo. Ale vole, jak říkám, no, že snub, kámo, si myslím, že má normálně prsty ve všech tady těch lidech, jako hmm. víš, že ní, jako nějak se jich ty, dotknul, no. kámo, že. Dokonce, zpomnět pamatuju, že jedno z mých prvních CDček, co jsem si koupil, že já jsem někdy moc jako nekupoval ofiko tak bylo Blue Carpet Treatment a to je právě jeho CD, na kterém jsou treky uh, I Wanna you, je tam Vato, je tam, co tam je? Uh, boss Life a takovéhle věci. To je fakt jako CD, hmm. že prostě od začátku do konce se opustíš a nechápeš. A má tam ještě udělaný takový třeba skity že je nějaký jako veskou a nějaký moderátor, že jo, tam mluví o tom, mluví něco a ding, začne přímo track, nebo a ne, třeba je tam DSD. Hmm. Dazde. Dazde, shit. Tak to třeba je po treku Vato, který je agresivní, že gangsta, prostě tvrdý track, mm -hmm. skončí track, mám ho si na to tomu, fakt je to dobrý, ty vole. A najednou se objeví frérka a ta řekne něco, I'm tired of this bullshit. Taky, řekne něco, jako, že už jsem unavená z tady těch těch, pojďme jako něčeho v pohodě a najednou začne to. Jak je ta melodie? Dup, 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 dup. <tížiši> A začne tady to, ty přechody mezi trackama, to je jo. to je masterpiece. Tak to, jako to dokážete se... vy mega ocenit. Já to třeba absolutně no. neocením, protože já to, to prostě nevím. ani ani neslyším, tak, nevidím. Já si myslím, že by jako, se toho nevšiml, ale kdyby to hrálo, mm -hmm. tak by zvl... si řekl, že to řek, je tak vyříš, že to je to jede. Okay, uh, Tohle by si podle mě řekl jako člověk, co to nevidí, uh, ale já, co to fakt vidím, tak vím, kolik je zatím práce, je ráno, co všechno vymysleli, jak vymysleli jako sc scénografice. A ještě jako v té době, a ještě jako v té době, vidíš, jakože... A hlavně se podíváš na, znamená musím, podíváš se na ten obal a on prostě normálně tam má vypsaný lidi, že mu třeba pomáhali čtyři lidi s textem prostě na každém uh, treku a tak, že fakt jako si řekl, že odprostil se od svýho ega uh, a prostě řekl jsem Superstar jdu udělat brutální projekt a fakt udělal jakože jedno mm. z nejlepších repových alb, co jsem kdy v životě viděl, slyšel mm -hmm. prostě. Jako. Ale tyhle to se divím právě, že ty jsi taky velký jeho fanda, kámo, a že tě nezastihlo to, že on je tady a že si nikam nejel. On totiž byl, když tady byl v Čechách, tak vím, že jsem byl ještě jako úplně brouk, že jsem neměl ani lové, jsem byl jako degeš mm. a teďka vlastně jsem ve fázi, kdy jako není moc čas někam vět, ale já vím, že chci na 100% určitě vět a možná to asi tady ten rok, no vlastně určitě, že Ed Sheeran bude vydávat desku novou a já jsem jako víte, že já miluji Eda mm. Šírana, takže Eda chci dát, snu doga, bych chtěl taky dát, a hrozně bych chtěl vidět toho Ashera. nebo, nebo Grega Davida, nebo ně, mm. něco, něco jako RB bych hrozně mm. jako chtěl vidět. Já jsem hrozně toužil po Boys to Man, kámo. Ty vidíte. blázne. No to a ty je stará, už to jenom... stará kapela jakoby x To je jedna dva, z prvních. To jedna dva, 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 tři, pijáci, tam jsou nebo kolik? Čtyři, čtyři to do man, konce. Ta, dva, jo, dva, no, dva, no, ale to je Boys to Man, jakože z chlapců muži, ne? Překud. No, jako by jo, ale byly dva na dva, jakoby. Jo, takhle. takhle to, proto tam byla i ta dvojka. Dá si tak. ale to, ale... Byli za pijáci, ty to, byly zpívali soulový první, kámo. O nich je udělaný i jakoby dokument na Netflixu. Nebo ne, jenom o nich, ono je to udělaný pop něco pop, pop něco pop music nebo něco takového mm -hmm. a oni byli první, když začínali používat harmonie kámo, oni jim řekli třeba zaspějte něco a oni vole dvě D minuty dvě minuty právě se ladili kámo hlasy a až pak něco zaspívali víš, mm -hmm. jako, že byli mm -hmm. úplně vytuněný. Ale jako, že to, znělo, to oni když zaspívají na život, tak to zní jak ze studia upravený okay. no, je jako, že fakt extrém. no a ta, tam je to jako fakt velký jako, že a oni už vystupují jenom v, v tom v Las Vegas prostě na těch těch, no, Fakt, že ja. už tam mají prostě dlouholetý kontrakt, jak měl okay, vole uh, Elvis. Elvis, jo. Ale uh, to, ty vole, a tady ten dokument je právě o tom, jak začínali vole ty lidi zpívat a tady to. A tam Asher říká, že se tam přestal. Ne, nevím, jestli přestal bavit, ale byl na, na T-Paina, kámo. Protože T-Pain začal používat autotune. A Ashera to strašně. Protože oni ty hlasy měli fakt kámo, jakože zlatý. A furt je mají když si pustíš Ašra vole, uh, a kapela, kámo. To chcí. A má jen takový video. Ne? No, ne, no, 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 no. jo, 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 jo. Dává tam třeba dva tracky za sebou v prázdném prostoru. má Máme, ve kterém mu potom mě hraje hudba, aby s... se možno, jako to zpívá. Kámo. Ale slyšíš jenom fakt a kapelo jako jenom hlas. A říkám ti, že to je identický znáhrání. A on ani jednou mm -hmm. se jako ne, nesplete, kámo. A ještě je jak tam krutý, jede no. úplně jo. A velký, A právě vole jsou ty koncerty Tiny Desk, nevím, jestli Tiny Desk, to jo, no, jo, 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 A vole, to je jako nářez, kámo, Tam jsou viděl jsi vši... ho? No jasně, jasně. Já jsem právě viděl Ašra, našel jsem tam hrozně spoustu... Alicia Spoustu interpretů, kámo, i který jsem neznal, tam jsou a jsou skvělí, kámo. Pamatuješ si nějaký jméno? Třeba Tyve Diva se jmenuje, kámo. Tak to neznam, Taká tlustá vole černoška. Tenkrát jsem ti pouštěl doma vole u, u nás, říkám, kámo, čupala. Neměla tlustá hrozně silný so hlas a i repovala trošku. A repovala jo, a jo, jo, vím, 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 Kámo, vím, vím, tak vím, vím. tam jsou třeba, tam je i Mac Miller, kámo, tam jsou všichni tady Vy. ty. Tam jsou vole, ty, tam fakt, když někdo něco znamená trošku, tak tam je, kámo. Teď to hmm. mám synu Justin Bieber, co tam předvedl? Jo, na jo a to jsem chtěl Já jsem fakt, to, A to jsou ale fakt to, ne, to, když vidíš, mm. zase musím do to fakt, když vidíš, to jsou reálně životní koncerty normálně, no, jo, jo. To jsou a fakt jedny z nejlepších Jakože třeba Justina mi chtěl vidět naživo. Na asi. to je, taky, to je jakože, třeba z těch men, si, co jste říkali, to, ale, tak mě nikdo nalákal. Já, myslím, že se no, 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 nám to jen tak nepovede, protože Fred má zdravotní problémy. A zrušil teďka i turné. Zrušil už po druhý turné. Fuck Má, on má tu nemoc, že vole, já nevím, jestli to je, to rád přirovná k mrtvici, ale jemu o to umřela půlka obliče. Ty. Fakt, no, te, jo. no, no, A zase, zase tlak, mu to dají do toho, je. a teď si vem klukově vole, kolik. Jak 20, my, jak já? On, 27, on, 27, je. 28, on no. je snad o rok starší než já. No, a teď si vám vole, že ty vole tady, to jsem mu Mimochodem, to má Adam Myšík, kámo. Fuck Tady jo. to. Prej, já to nevím, nebudu jako šířit nějaký hoax, ale. Zrovna dneska mi reagoval na to. Ale Prej, prej to Který má. To, prej, prej tohle má. Mm -hmm. a, a teď jsem chtěl říct věc, kámo, že třeba můj nejlepší kamarád Kuba má ženu Evu. Ne? Oni jsou uměli z Horního Slavkova. Prostě, kámo, obyvo, nevím, kolik tam je obyvatel, šest tisíc. A teď si vím, jaká je to super start, ten Justin Bieber, že moje Kubovo žena řeší stáh Justina Biebera. Jak to je jako obrovský. No, jasně, kámo, no, jak to no. je obrovský, že v Americe jsou dva lidi, kámo, který řeší i lidi moje v Horním Slavkově u Karlovy varu. No. Kapes. to je neskutečný, kámo, to je dosah jako prase. Nás řeší jenom tady v Čechách no, a ještě nějaká skupina lidí, no, kámo. Asi. Jo, asi. Jo. A říkáme si, že jsme známi. Včera jsme šli ven, vychodili tam lidi, úplně šíleli prostě, ale... Justin je ty, ty úplně, jen, úplně, Jako úplně, Justin, prosím, kámo, jeden. Michael, Michael Jackson, kámo, Michael Jordan, jak to měl těžký ve své době, hmm. ty vole, kámo, když on se nemohl projít ven, a když Asi. měli finále, teď úplně odbočím, jo, Michael, Jack, Michael, Michael Jordan, měli nějaký finále, kámo, teď si nebudu, nejsem si jistý, v jakém bylo v Denveru, nebo kde, a on nemohl nikam jít, jo, tak si objednal pizzu, tak kámo, oni mu jí, to není potvrzený do dneška, ale oni mu ji asi otrávili něčím prostě nějakým tím a jemu bylo hrozně špatně, kámo. A on stejně na ten zápas šel a zandal to, jak byl celý den. A f nejsem jistý, ale myslím, že to vyhráli, myslím, že to vyhráli nakonec, ale jako neskutečně. Jak to je brutální dokument o Neskutečně, Sůže... Já to jsem je to je furt neviděl. Jako je, že Tomu se to je tajná... Kámo, to dej za den celý. Kolik to má dílu? Deset. A hodinový třeba. Uh -huh. Ale to dej je, celý, kámo, víkend. to tě bude bavit. Hmm, to tě opřejmé, bude bavit. nějakou holku, s budu se koukat. No, na to a musí bavit basket. Yes. No ne, musím bavit, já budu koukat jenom. No nebudeš koukat, bude. Jak to? No já budu. Vidíš, jak já jsem. Ne, je to fakt jako skvělý, ale teď se, jako teď myslím to tak, že ty světový <laughs> superstar, kámo, to absolutně nemá jako je lehký. Kámo. Já bych nechtěl za žádnou cenu. Tak nikdy. jako, sorry, ale i nás, a to fakt jsme jako nikdo proti tady těm. nikdo. Že, úplně, my jsme, my jsme, když špína, zanechám ne, proti němu. A nás kolikrát nějaká situace, která je spojená s nějakou slávou nebo něčím, tak oni musí mít tlak. Já třeba myslím, že Justin Bieber, má tu tak jako, sorry, ale jeho nenáviděla půlka světa. Dlouhý roky nenáviděla. A fakt jako zlý věci. To odporný. Já se přiznám, já jsem ho hrozně dlouho necenil za začátku, až třeba od... Když začal být hudebník, tak se začal mít rád. On hodně co. No bylo. ne, on byl člověk, prostě byl to mladý kluk, vole, jak z, z toho, kámo, jak z High School z, Musical, z, jako by No byl já, ho, já, ho znám ještě v době, kdy udělal třeba track One Time a to teprve jako vyletěl nahoru a už jsem viděl nějaký videa, jak třeba bubnoval různě a tak dále. Jo, já to nemyslím, že Takže jako, já jsem hudebník, ne, dobu, takhle, ale, ale, ale dělat, Ale začal dělat potom jakože fakt hudbu. No, jasně, jako jasně, jasně vole, uh, když, dělá teď ty songy, ty vole, to holy, holy, to už jsem ho dlouho cenil. Já jsem ještě starší třeba pět let dozadu tracky, tak tehdy jsem si řekl, dobrý, ale v životě by mě nenapadlo třeba mu napsat jakože někam komentář, jakože... No, ašer, že jo? No jasně, to je no, jasně. Mělo no, ho kolik? Jo. No, jemu bylo jo. 12, ne? Nebo já, kolik? Malinký jste... byl, na, byl na vole YouTube, on viděl jeho vole video, vytáhl ho, dal ho L.A. Reedovi, což je producent Ašera, vole, a, a ten, a manažerka. Takže není pravda to s tím, že Kelvin Klein, to já jsem slyšel nějakou konspirační teorii, že Kelvin Klein, jo, mimochodem když už tak uh, děláme podcast o konspiračních teoriích, jo, ale... Jo, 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 jo. Uh, je první natočený, jakoby, ale ještě nevyšel ještě žádnej, ale slyšel jsem právě konspirační teorie, to už je dlouho, co jsem to slyšel, že... Justina Bíbra, že je produkt jako Kelvin Klein. Tak já jsem si myslel, že je no, produkt ale... uf... normálně... Jako, no on má, nevím, možná i doteď, on s ním měl jako brutálně dlouhý díl, jako až, že to je skoro až nemožný, že takhle obrovský člověk má takhle dlouho díl s jednou značkou. A právě se řešilo, že on měl, že Kelvin Klein ho jako vytáhl Jasný. tím způsobem, že jako platili právě promo. Jasný. A to víme, že v Americe to jako takhle může fungovat. No no jo, a že takhle, a že si z něho prostě berou procenta, ale nebo také, nevím, jestli to bylo, že se z něho berou procenta, anebo že on jim prostě musí promovat ten Kelvin Klein, no že jsou částí dohody. Neprodém, jo. Jasný. A čím on bude vyšší, tím výš bude jako jasný. Kelvin Klein. A nevím, jestli to je pravda, já právě no, jsem jako žil nevím. celou dobu v tom, že Ale já, já to až rovím, že ho vytáhnu. To taky je no. s tím hmm. LA no. Uh -huh. A to bylo, to bylo to by... i v nějakých dokumentech a i videa uh -huh. nějaký jako na YouTube, a oni fakt jsou jako feláci s Ashrem. Jako, uh -huh. že fakt jako Mimochodem, úplně odbočím. Viděli jste takovýto video, jak je 50 Cent někde repuje v myslím, že snad i menším klubu, na nějakým jakoby balkónu a tam vedle něj je Jim Carrey a, a, zaš, a je, a je třeba track in the club, go, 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 shady. Mm -hmm. A v Jim Carrey tam jede a furt dělá takhle lavol a tam co je, a furt Cent repuje a směje se a nemůže repovat, že chce s Jim Carreyho. <laughs> Vy neviděli jste to? Ne, a to pak musím ne, najít ten nejlepší video, ty. Jak je hustý, jak je tam propojený svět, že třeba Jim Carrey, prostě jasně, superstar taky, o, ohromně jako dobrý herec, uznávaný mm, celosvětově, mm, ale nepředstavíš si ho podle vedle, vedle 50 centa přišou, doslova vedle něj, že byl takhle blízko prostě. Uh. A prostě je 50 Cent, Jim Carrey a nějaký týpek, co mu dělá jakoby Becky a prostě spolu jedou <laughs> Jim Carrey, ale on tam ještě ty jeho pohyby typický na prostě pro Jim Carreyho A 50 Cent no. rap, a se smá, ale to bylo, jak dál. vole Michael Jackson vystupoval, byl tam Chris, Chris Tucker a, go a go Asher. A jak tam jeli ty pohyby, oh, to je to tady to video viděli jsme podle mě všichni cigáni. To, je to se hrozně tehdy, když já byl a ty. Ko. To jo, to jo, ty to jsou taky. No, a mimochodem vůbec. Chris Tucker, pozor pohyby, ne, pozor. Ne, a v každý křižovatce smrti, jak jel, pohyby tam je, a zpěvy. Ne. Ale to je. Ty... Křižovatku smrti? Vůbec. Tak to si dáme to si dám. Všechny tři Umřeš smích. No. Umř, to je přes té humor, že umřeš. To je, jako tam, je fakt, ten, tam je Jackie Chan. Jo, Jackie okay, Chan je a, okay. a jedna z nejlepších komedií. Fakt jako jo, tak ever. to můžem dát komedii. Komedi. Doporučím fakt všem bez srandy, jestli jste neviděli křižovatka slusti. smrti. Raž, raž Hour, nebo nějak. Hmm? Jako, jak jsem dal jsem Rašhour? Ale jo, ty tady ty věci, kámo to propojení těch vole, celebrity je hustý, ty Tak si vím, že Eminem udělal věc s Merlin Manson, a nebo hmm. jak měl Eminem da tehdy dával nějaký dis, nebo lidi si mysleli, že hrozně disu, disuje jako homosexuály a pak přece Stan zaspíval refrén Elton John. No. To zabili, hmm. to, už nikdo nechápal. Že? No. A Eminem a to jsou, Elton Jones. A to jsou mm. hrozně jako dobrý věci, já mám rád tady ty propojení. Kámo, pak jsem viděl Eddie Murphy, ho, jak vystupuje z, ze se Steve Wonderem. Kámo. Což mi okamžitě já jsem třeba dlouhý rok nevěděl, že Eddie Murphy, víš, do Eddie Murphy, ne? Uh, Herec, hmm. co... jako znám to jméno, ale vlastně na 100 vůbec... Jsi... Uh, Kdyby se zamilovaný profesor. Zamilovaný profesor. Já si nepamatuju kámo ale, jsi... tak... ale, na 100% vím, že ho znáš. No, ale prostě jo, ur, asi podle obliče určitě. a dobuje oslíka v Šrekovi. To, neví, hmm, to, to neví. neví, Ale prostě super svěně a já třeba do 20 let. To, že se... Jo. A pak jenom jsem viděl nějakou kapelu, kde on je rege. nějaký reggae. nebo co to bylo prostě. A my spí, ale hezky. Jo, spí jo, fakt jo, hezky. Ale, jako. teď on je, je, to video s tím... Dám děkuju. S tím uh, s Steven Wonderem. Mm -hmm. A brácho. A on tam začíná, on tam hraje Steven Wonder. More, Dám on, veme, on ve, jo, ale protože to je hrozně <laughs> důležitý k tomu. A on tam veme nikomu z publika No ten ten, Eddie Murphy a sedne si vedle něj a tak s ním tam začne dělat, kámo. Ne. A on spíhá, on a on spíhá jednu stoku a on druhou a spíhá hezky, kámo. a že Stevieho tracky nejsou jednoduché. Ne, kámo. Stevie Wonder je punk. A jako je, to, je to fakt, jako je, to, je to zajímavý, no. tady o té hudbě to se dokážeme bavit. Hodiny. Yes. No první téma uzavřel. No my jsme to spíš protáhli, takže máme jako YouTube hotový, že už máme skoro hodinu jako fuck jo hmm. to nevadí, dáme ten zbytek, dáme celý na hero dáme i toho babiše na hero a kupujte hero, hero. To... pohladil jsi mě takhle jo, hezky no. tak se mějte hezky nezapomeňte já nechci ne, Nechceš? <laughs> nezapomeňte nás všechny sledovat na instagramu, facebooku, tiktoku odebírejte naše youtube mimochodem věnujte fakt pozornost Jarovýmu youtube -ovýmu kanálu jak se tam jmenuješ? Jára Olách oficiál už je zařazený, už tam máme nějaký video, tam je, takže můžete tam dávat odběry, potřebuji tam tisíc odběratelů, aby tam mohli začít vycházet skladby. Pojďte nám s tím prosím pomoct, taky odebírejte Hero Hero Chill odebírejte Hero Hero Reality Show Podcast, aktualizovaný seznam koncertů v popisu videa, mail na našeho manažera, abyste objednali show, taky v popisu videa, odkaz na koupy merče, taky v popisu videa a Roxy 1.11. Praha 75% lízku pryč, budu tam křít album, budu tam slavit své třicátý nebude to velký, práža slíbov, salto do publika, určitě doražte, bude to stát za to. Os. Yes, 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 doplním Entropik, abyste nezapomněli, uh, odkaz bude taky v popisku, já to tam budu dávat do popisku. A teďka se představím na hýrou, kde budeme rozbírat vlastně toho babiše, který jsme měli rozebrat. A bude to jako babiš na TikToku a obecně. Že z politiku se staví jako trochu influenci. Okay. takže k tomu. Potom chytré holky, jsou sexy a vztah Muradov, Sabina a influencerský vztah. Samý peprný témata. Prej, je to hodně peprný. Takže okay. tak, takže děkujem, že jste koukali a přesváme se na Hero. Ahoj pojďme na to Babiše, protože to jsme měli dělat tam. Uh, ale řek si i politici, nejenom Babiše. Obecně, obecně, je to jakoby takhle, napadlo mě to kvůli tomu, že s Babiš je nově na TikToku. Hele, já jsem viděl třeba nějaký příspěvky té typky, kámo, jak vás mne? Šilerová. Šilerová, tak to je, ta je, tam, ta... Ta je, no, je to je průser, To je průser, kámo. Mach a Sabina. Oši. Velký. Jo a dávej si pozor, můžete najít a můžu tě rozsekat jeho fréři. Chápu, chápu, úplně, já, já, se, ne, já se k tomu moc jako ne, nevyjádřím, protože já se to nesleduju, teď jsem mi dělal to storyčko. Kdo to... je vůbec Sabina? Řešíš to ne kvůli uh, Machovi, ale řešíš to kvůli té Sabině. Páč, ona, ona, je fakt jako brutálně, ale brutálně hejtovaná. Za, co? Uh, za to, jak se rozešla s tím týpkem z toho Love Islandu. Jo, lidi, co komentujete The Mac a vždycky jenom posíláte špínu na ostatní, tak jste regulárně krysáci, nic jinýho. No, jako bych mm -hmm. vám asi neřekl. Mír. Je, normálně jedí jídlo a přijou tam dva kluci, ale my přijít, čau, můžeme strát fotku? Chytrý holky jsou sexy, naprostý souhlas. Čím jsem starší, tak musím říct, že mě nebaví spát s frajerkami, které jsou tupí. A mám dokonce pár jako holek, s kterými jsem třeba něco měl. A, a ne, nebylo tam to něco, jako, co potřebuju, ale tím, že měli mozek a bavil mě jejich mozek, nebo mm -hmm. mě bavil, prostě, bavil mě jejich charakter, já si nerozumím už s frérkama. Jako, že ty potřebuješ frajerku, s kterou si rozumíte. Jo, ale zároveň mě nebaví tady ty frajerky. A teď nedávno se mi stalo, že jsem se začal třeba psát s jednou frajerkou mm -hmm. a ta je dokonce hlavou a srdcem tak dobrá. Tam vadí a mně se líbí i vzhledově. Okay. Ale tam je úplně jiný problém. Že je influencerka. Protože i kdyby to bylo nejvíc dokonalý. Brusér, to je prostě jo, ty a ona, ale ta nejvíc jako, že fakt super influencerka, že mi baví její obsah. Fakt všechno, co dělá, i dává smysl.